Vítám vás u dalšího dílu Insidera Emeryho Smitha, který byl vojenský pilot, lékař a chirurg a který v tichosti po dobu 10 let pracoval uvnitř tajných bezpečnostních služeb, jejichž aktivity vytvářely průnik do nitra tajných kosmických programů. Tentokrát na téma Tajné podzemní základny, druhá část. Emery říká: civilisti jsou odrazováni od míst, kde jsou základny, nejrůznějšími způsoby. Jedním z nich jsou nainstalované tabule v okolí základny, kde je například uvedeno, že okolí je kontaminováno zvýšenou radioaktivitou. Pokud někdo pronikne do utajeného prostoru, je odstraněn, zmizí nebo je použit na biotechnologické testování. Radary a satelity takové jedince vždy objeví a chytí. Všechny základny jsou také hlídány dálkovými pozorovateli, kteří střeží základny mentálně. Mají vzdálené ovlivňovatele, používající technologie asistovanou vědomím. Účinnost své práce zvyšují přes elektroniku. Pokládají ruce na kovové pláty. 2 části jednoho plátu jsou zlaté a jedna část je měděná a druhý plát je ocelový. Vše je propojeno dráty. Oni pak sedí, pokládají ruce na pláty, což zesiluje jejich schopnost vzdáleného pozorování. Jsou to ti rozptylující, kteří rozptylují myšlenky kohokoliv, kdo se snaží na základnu napojit. Navíc způsobují narušitelům úporné bolesti hlavy, které působí několik dnů. Tito pozorovatelé sice uvidí nějaký pohled, ale hned jsou jejich myšlenky rozptyleny. V podzemních základnách se pracuje s delta vlněním, které se například používá při únosech. Všem lidem okolo navodí vlivové vzory delta, což způsobí hluboký spánek a velmi sníží jejich pozornost. Aplikují ho na tisíce pracovnicích, kteří pracují na podzemních základnách, aby lidé nevěděli, na čem pracují. Když přijdou z práce, vědí, že pracují na něčem velmi důležitém, ale jejich vzpomínky jsou filtrované a zamlžené. Na konci každé směny jim totiž mažou paměť. Na mne to ale nepraktikovali a na odděleních, kde jsem pracoval, to nepoužívali. Získal jsem vysoké bezpečnostní oprávnění a nikdy jsem nic nespackal. Kromě 1 až 2 případů za celou dobu, co jsem pracoval v tajných programech, a to je skutečně málo, protože většina lidí chybuje neustále. Vím, že někteří plukovníci a generálové prošli mazáním paměti nejméně 20 až 30krát, protože věděli příliš mnoho. Když odcházeli domů, procházeli takovým odbavovacím prostorem a mysleli si, že jsou skenováni, zda něco nevynáší, ale ve skutečnosti jim je mazána paměť. Po tomto zásahu sice lidé vědí, co dělají, pouze si to nepamatují. Nevadí jim to, protože příští týden, když přijdou do práce, si zase budou pamatovat vše, co potřebují vědět pro svou práci. Jakmile se vrátí, je vše při starém. Vzpomínky se vrátí, protože když vstoupí na pracoviště, dostanou určitý podnět, který odblokuje vymazané vzpomínky. To se děje prostřednictvím určitých zvuků a symbolů. Pokud budeš chtít mluvit o určitých věcech, můžeš mít naprogramovaný nějaký záchvat nebo to, že usneš nebo třeba začneš koktat. To vše souvisí s technologií mazání paměti. Chyba pracovníků základny se jim může stát osudnou. Vstup do nepovolené oblasti, jít po nepovolené chodbě nebo se zajímat o to, co se jich netýká. Zde jste neustále každou sekundu sledování.
Pokud vyneseš něco na povrch a když tě chytí, znamená to většinou okamžité odstranění, protože tomu předcházela konspirace, plánování a projevování úsilí, abys to udělal. Jsi stále sledován a na běžné chyby jsi různě upozorňován. Pískáním, sirénou, pípáním, možná tě jen chtějí upozornit, abys přidal. Ale pokud se dostaneš do bodu, že tě ta práce tak baví a zajímá, že tyto věci neřešíš, tak se dostaneš opravdu daleko. Když se ohlédnu zpět, nemohu pomalu uvěřit tomu, že jsem ještě zde a že o tom všem mohu ještě vyprávět. Ale musím říci, že jsem prošel úžasnými, fantastickými zkušenostmi. Všechno jsem si opravdu užíval a té šance, kterou jsem dostal, si fakt vážím. Stal jsem se velmi soucitným vůči všem lidem i bytostem, se kterými jsem se setkal. Rád bych všem pomohl dostat se do stavu, kdy budou mít skvělou úroveň vědomí, abychom spolu mohli vstoupit do vesmíru a jiných sfér. Bylo mi velmi ostře vyhrožováno, ale kdyby mě chtěli skutečně zabít, tak by to už dávno udělali. Akce, které proti mě vedly, mohly sloužit k zastrašení ostatních informátorů, kteří se ještě váhají zapojit do procesu odhalení. Chtějí lidem vštípit strach a zastavit nebo alespoň pozdržet celý proces odhalení. Při práci v projektech jsem získal povědomí o široké hybridizaci, kdy se kombinoval lidský genom s mimozemským, zvířecím, savčím, ale i hmyzím a rostlinným. Chtěl jsem zjistit, jaké spojení materiálů a genomů podporuje vědomí. S tímto projektem je spojena podle dokumentů popisována základna, nukleární, biologická, chemická, testovací základna v Mexiku, kterou vlastní USA. Nachází se v oblasti zóny ticha. Ve skutečnosti se zde provádí genetické experimenty. Vytváří zde klony a programovatelné formy, což mohou být jakékoliv životní formy, které dokážou vypěstovat. Jsou do nich vštěpována určitá vědomí nebo určitý systém na nanoúrovni pro komplexní kontrolu mysli. Také je mohou používat jako avatary a mohou do nich vkládat vědomí vojáků za pomocí elektromagnetického pole, které do nich vtlačí. Ten přijímací avatar musí být ale kompatibilní s frekvencí tělesné genetiky vtělujícího člověka, aby celý proces mohl fungovat. Film Avatar tuto problematiku dobře popisuje. Takových skoků do těl mohou udělat mnoho. Dělají to na vysoce technologickém utajovaném místě. Tuto technologii používají běžně ve vesmírných programech, kdy přenáší vědomí vědců a lékařů, operátorů z jejich těl do avatarových těl na palubu vesmírných lodí daleko vzdálených od Země. Slyšel jsem, že někteří politici vystupují na veřejnosti ve svých starých nemocných tělech, ale v soukromí vstoupí do svého omlazaného avatara. Byl jsem svědkem, když došlo k vycestování do těla na Nový Zéland nebo do Austrálie. Je to takové šílené Bluetooth, kdy vezmeš nějaké vědomí a vystřelíš ho na nějakou část planety. Pokud se to nové tělo zraní, tak to cítíš ve svém vědomí. Vědomí je vysíláno skrze kosmickou síť a pak je transformováno do nového těla. Tělo je jen chladná schránka a může být dočasně pozastaveno. Někteří využívají tento proces a skáčou z jednoho těla do druhého, své tělo zlikvidují a pokračují dál. Existuje určitý typ portálů, který nazývají Xeroxovou místností. Tam vstoupíte
a přesná kopie se vyšle na jiné místo. Jakmile se bezpečně vrátí signál, že přeprava proběhla, tak se bytost na této straně vypaří. Tak se oddělíte od svého staršího těla. Je to jako vytváření mnoha kopií od stejného souboru, ale pak začne docházet k postupné degeneraci. Tělo věří tomu, co vnímá mysl, když jsi v elektronické podobě. Když mysl věří, že zemřela, tak tělo projde stejným procesem. Je to o propojení astrálního těla s veškerými světelnými těly. Je to o dobrém propojení a schopnosti rozpoznat, co je a není skutečné. Někteří lidé se při tomto procesu nevrátí a jsou uvězněni v těchto stavech programů. Takový člověk sice odejde, ale zapomene, odkud přišel. Pak někde jinde založí nový život. Tímto aktem by mohl být nabouraný celý reinkarnační systém.